Děti ze základní a mateřské školy v Hrádku u Rokycan cestovaly v pátek Evropou. V budově školy se totiž odehrála akce Evropa dětskýma očima. Děti své vrstevníky bavily různými vystoupeními, nechyběly ani ochutnávky jídla a spousta zábavy. Příspěvková organizace Dům zahraniční spolupráce zřízená Ministerstvem školství vyhlásila soutěž Evropský projektový den na téma Evropa hrou. Mezi 68 organizacemi přihlášenými v Plzeňském kraji vybrala odborná komise 2 vítězné školy a právě jednou z nich byla ta v Hrádku u Rokycan. Velmi nás zajímalo to, že je možnost představit státy sousedící s naší republikou a hlavně my jsme si nejdřív udělali anketu mezi žáky, kteří projevili veliký zájem a řekli si, že by byli schopni se naučit typickou píseň, možná tanec a určitě připravit nějakou tamnější specialitu. Za 14 dnů od vyhlášení výsledků pak žáci nacvičili a připravili ukázku a ochutnávku ze 4 zemí světa. Dopoledne představili program svým spolužákům a v odpoledních hodinách pak i rodičům a kamarádům. Na den plný evropské kultury přijeli do hrádecké školy i zástupci Domu zahraniční spolupráce. Celý program Evropského dne je v režii školy nebo vzdělávací instituce. Dům zahraniční spolupráce pouze poskytne studentům a žákům vědomostní kvízy s tematikou evropskou. Učitelé si pak poslechli seminář Domu zahraniční spolupráce o programu Erasmus+. Program Erasmus+ je vzdělávací program Evropské unie s cílem podpořit dovednosti studentů a žáků a připravit je tak na trh práce. Kromě vzdělávání měl celý den ještě jeden účel, a to ukázat vedení školy, že není těžké uspořádat akci evropských rozměrů. V podstatě je to taková podpora, aby si dokázali sestavit mezinárodní projekt, vyhledat si zahraničního partnera a požádat o grant z Evropské unie. Základní a mateřská škola Hrádek o grant rozhodně požádá. V současné době už jedná s partnerskou školou v Turecku a Řecku. Počítáme z výjezdy asi 20členných skupin žáků, 3stranně vlastně, a celý ten projekt se jmenuje Naučte se něco o nás, my se naučíme něco o vás. Taťána Krchovová, televize ZAK, Hrádek u Rokycan.